V dnešním knižním speciálu si představíme jedno z nejočekávanějších science fiction tohoto roku a tím je Arabella z Marsu. Autorem knížky je David Levine, což je americký autor, který miluje fantasy a on sám říká, že nemá chuť psát o limitovaném světě, ve kterém žijeme, protože nemá cenu tematizovat to, co by se mohlo stát a více ho zajímá vymýšlet si svůj fikční svět. Pro vznik své knížky Arabella z Marsu dokonce strávil 2 týdny v simulované základně Marsu v útahu. Arabella z Marsu bude pro všechny milovníky Žila Verna a pro všechny milovníky steampunku. Pokud nevíte, co steampunk je, tak je to odvětví science fiction, které se vrací do historie, pracuje s vynálezy, které fungují na páře. No a náš autor si vybral období roku 1813, tedy 19. století, a svůj příběh zasadil na Mars, ale také do Londýna, tedy do Anglie. Hlavní hrdinkou knížky nebude nikdo jiný než Arabella. Arabella vyrostla na Marsu. A přestože je rok 1813, jsme schopni se na Mars dostat, ale to velmi kouzelným způsobem, pomocí této lodi. Vypadá jako normální loď, ale zároveň jí nesou balóny, které jsou ušity z venušského hedvábí a v celém vesmíru jsme zkrátka schopni dýchat. Jediné, co nás ve vesmíru může překvapit, je stále klesající gravitace, no a s tou bojuje i naše Arabella. Ta sice na Marsu vyrostla, ale její matce, která pochází z Londýna, se to moc nelíbí, jaké mravy si tady osvojuje. A proto se rozhodne ji z Marsu, na kterém žije společně s Marťany a Marťankami, odvést zpátky do Londýna, aby se naučila správným mravům, jak to sluší správné slečně. Z prologu se tedy z Marsu dostáváme do první části knihy a ta se odehrává v Londýně. Arabella si nemůže na Londýn zvyknout. Velmi postrádá svého bratra Michaela, který zůstává na Marsu společně s jejím otcem. A zásadním zlomem v knížce se stává chvíle, kdy do Londýna doputuje černý dopis z Marsu, který bohužel oznamuje to, že zemřel Arabellin otec. Arabella velmi truchlí, ale do toho přichází ještě velká rodinná krize, a totiž spor o dědictví. Ten donutí Arabellu k tomu, aby se musela i hned a co nejrychleji dostat zpátky na loď a lodí doputovat na Mars, aby zachránila svého bratra. Tím se dostáváme do druhé části knížky, která celá probíhá na lodi Diana. K tomu, aby se Arabella dostala na loď, přichází spousta různých dobrodružství a také změna identity. Z naší Arabelly se totiž stává Ashby, chlapec, za kterého je převlečena, a společně s posádkou opravdu silných a velkých mužů sputuje s kapitánem směrem na Mars. Mezi ní a kapitánem zároveň vzniká velmi úzké pouto. Oba totiž milují roboty. Třetí část knížky je ta, kdy už přistává loď Diana na Marsu a tady se nám rozehrává to správné science fiction dobrodružství, ve kterém budou hrát roli také různá povstání našich Marťanů a konfrontace lidí právě s nimi a také záchrana bratra Michaela. Zároveň je důležité říct, že třetí část je o něco kratší než části 2 a vzbuzuje z nás samozřejmě nadšení si přečíst pokračování, které přijde již brzy, protože Arabella z Marsu je trilogií. Tolik k dějové zápletce příběhu a teď si řekněme, co je na této knížce poutavé a proč byste ji neměli určitě minout. Za prvé je velmi zajímavé a řekla bych, že v něčem absolutně kouzelné, jakým způsobem autor pracuje se science fiction prvky, jak tady fungují vynálezy, jak tady putuje putování vesmírem. To, že se vracíme do historie, do 19. století a představujeme si, že pomocí takovýchto lodí skutečně putujeme vesmírem, je samo o sobě docela kouzelné. Zároveň je zajímavé, jaké reálie autor používá, protože v této době probíhají napoleonské války a samozřejmě konflikt mezi Francií a Anglií, který probíhá i ve vesmíru. Naše hrdinka Arabella je nám od počátku velmi sympatická, stejně jako její láska k Marsu, i v nás se brzy vzbudí zájem o tuto planetu a máme pocit, jako kdybychom tam skutečně i v dnešní době mohli být. Arabella je mladé děvče, které si nemůže zvyknout na londýnské mravy, protože je zvyklá se prát se svým bratrem na Marsu, skákat mezi písečnými dunami a velmi postrádá svou marťanskou chůvu, která ji učila úplně jiným mravům než těm, které chtějí naučit v Londýně. Zároveň však je velmi krásná linka toho, jak nám pomalu Arabella během plavby na lodi dospívá a stává se v ní v jistém ohledu žena, protože, jak to musí ve správné knížce být, nacházíme tady i romantickou linku, která je něžná, jemná, ale je tu přítomná. Autor píše podle mého názoru velmi čtivě, moc se mi to líbilo, co se týče i slohu, jaký volí, velmi sluší tomu, že se jedná o knížku v něčem dobovou, protože se vracíme v čase až do 19. století a velmi krásná je právě ona terminologie, která je v něčem absolutně snová a nereálná, ale
brzo se s ní stotožníme a zkrátka nás baví. Já absolutně souhlasím s tím, že autor se dotknul úspěšnosti Žila Verna, protože jeho fantazijní svět je zkrátka úžasný a zcela souhlasím s tím, že nemůže být omezen na náš svět, který je pro něj tolik limitující a dobře, že se vydává do svého světa fantazie. Knížka Arabella z Marsu by rozhodně neměla minout žádné nadšence science fiction žánru, ať už jde o mladší čtenáře, pro které je knížka určena, tak i ty starší, protože já musím říct, že přestože knížka čítá téměř 400 stran, bylo to pro mě čtení tolik vášnivé, že za 2 dny uteklo zcela rychle a stojí to za to. Arabella z Marsu za mě 5 z 5 a určitě si pro ní doplujte do našich knihkupectví.